Zdravím vás a děkujeme, že jste si pustili další edukační díl našeho pořadu Toulání po Česku. Tyto edukační díly jsou vydávány z důvodu mé rekonvalescence po úrazu kolene, ale platí stále pravidlo, že jakmile to trochu bude možné, budeme opět spolu se toulat po naší krásné České republice. V předchozích dílech jsme si něco řekli o turistických značení a jejich využití v terénu. Dnes si řekneme, co lze vše vyčíst v tzv. Rozcestnících neboli turistických informačních míst. Turistické informační místo vás informuje o tom, kam všude můžete z daného místa po turistickém značení dojít. To, co vás hlavně v tomto případě bude zajímat, tak jsou směrovky. Směrovky se vztahují k určité značené trase jedné vedoucí barvy a jednoho typu turistické trasy. V záhlaví směrovek je uvedený druh přesunu a zřizovatel trasy, to je Klub českých turistů, případně i jiný spolupracující subjekt. Tento text se přesouvá k dolnímu okraji směrovky v tom případě, že se jedná o pojmenovanou trasu. V záhlaví je pak uvedeno pojmenování trasy. Při dolním okraji směrovky je vlevo uveden rok její výroby a vpravo její evidenční číslo. To se skládá ze zkratky značkařského obvodu, která tvoří dvě velká písmena. Čísla turistického informačního místa, to je trojmístné číslo, a indexu pro rozlišení jednotlivých směrovek na témže informačním místě. Tento index je tvořen jedním písmenem malé abecedy, jehož význam je zde. To, co vás ale hlavně na směrovkách pásového a místního značení pěších a lyžařských tras zajímá, je tvořeno zpravidla třířádkovým textem uvádějící vlevo názvy vybraných informačních míst, vpravo jejich vzdálenosti, zaokrouhlené zpravidla na poloviny kilometrů. Na směrovkách významových odboček se vzdáleností nad 100 metrů udávají ve stovkách metrů, vzdálenosti pod 100 metrů v desítkách metrů. Místa jsou na směrovkách řazené od nejbližšího postupného cíle, které je na horním řádku, do nejvzdálenějšího místa. Směrovky a tabulky všech druhů přesunů jsou rozměrově i tvarově stejné. Rozdílné je rozmístění textů a velikost písma. Rovněž barva jejich povrchové úpravy se liší, a to následovně. Pěší, jezdecké a vozíčkářské trasy jsou béžové, lyžařské jsou oranžové a cyklistické jsou žluté. V hrotech směrovek je symbol značené trasy následovně. U pásového značení pás v příslušné vedoucí barvě. U významového značení symbol významové značky provedený ve vedoucí barvě. U místního značení a naučných stezek značkovaných výjimečně značkami naučné stezky celá zmenšená značka. U jezdeckého značení kruh v příslušné vedoucí barvě. A u vozíčkářského značení symbol vozíčkáře v barvě obtížnosti trasy. Pokud po značené trase vede evropská nebo mezinárodní dálková cesta, je v hrotu směrovky uvedeno její číslo. U směrovky lyžařské trasy, která vede po pěší značené trase, jsou za texty názvu míst, jimiž lyžařská trasa prochází, umístěny symboly lyžaře. Směrovky naučných stezek obsahují v textové ploše název stezky a symbol naučné stezky a obvykle záhlaví i zápatí. Hrot je proveden ve vedoucí barvě trasy stejného druhu přesunu, po které naučná stezka vede. Na směrovkách trasy značené pásovými značkami, po jejíž části vede souběžně naučná stezka, se uvádí v záhlaví její název a za texty názvu míst, jimiž naučná stezka prochází, je umístěn symbol naučné stezky. Směrovky zvláštních naučných stezek, vyznačkovaných tvarovou značkou naučné stezky, jsou provedeny stejně jako směrovky jiných tras stejného přesunu, ale v jejich hrotech je umístěna zmenšená značka naučné trasy. Směrovky okružních tras mají v záhlaví uvedeno okružní trasa Klubu českých turistů nebo pojmenování okruhu. Je-li okružní trasa tvořena úseky různých vedoucích barev, je v záhlaví uvedena i jeho délka v kilometrech. Směrovky terénních cyklotras mají zpravidla jen dvouřádkový text, přičemž vzdálenější cíl je umístěný na horním řádku.
Směrovky neznačkovaných tras mají hroty bezbarvé, to znamená bezbarvé směrovky, a v záhlaví text Neznačkovaná trasa Klubu českých turistů. Na důležité objekty ležící poblíž mimo značenou trasu, k nímž nevede samostatná odbočka nebo značená trasa, se upozorňuje také směrovkami s bezbarvým hrotem. Opačný směr od zařízení nebo objektu ke značené trase se rovněž vyznačí bezbarvou směrovkou s jednotným textem k východišti značených tras. Pro označení informačních míst i jiných důležitých bodů na značených trasách, jejichž názvy nejsou všeobecně známy nebo snadno zjistitelné, se používají tabulky místního názvu, někdy doplněné stručnou informací o příslušném objektu nebo místě. Na místech, kde by mohlo dojít k ohrožení bezpečnosti nebo zdraví turisty, nebo kde by se turista mohl dostat do jakýchkoliv nesnází, se umísťují tabulky s výstražnými texty. Pokud je účelné o určitém objektu či místě uvést podrobnější informace, než jaké lze napsat na tabulky místního názvu, použijí se k tomu popisné tabulky. Popis na tabulkách má 2 až 7 řádků. Popisné tabulky mohou obsahovat i informace o zeměpisných souřadnicích odlehlého nebo těžko identifikovatelného místa pro případ nutnosti přivolání záchranných složek. Toto se využívá hlavně na horách. Možností využití popisných tabulek je i umístění QR kódu obsahujícího další podrobné informace a zajímavosti o příslušném objektu či místě. Z rozhodnutí vyšších značkařských složek se na některá místa umísťují sponzorské tabulky obsahující název sponzora, který významnou měrou přispívá na turistické značení. Turistická informační místa jsou všechna místa, na nich jsou umístěny směrovky a tabulky, místa, kde jsou umístěné turistické vývěsní mapy a místa, kde jsou osazeny značkařské kolíky. Jsou to důležité body na značených trasách, o nichž lze předpokládat, že tam budou turisté hledat potřebné informace nebo že se v jejich blízkosti soustředí větší počet osob, které by mohly značené trasy použít. Značené trasy se v dlouhých úsecích mezi hlavními informačními místy doplňují mezilehlými informačními místy tak, aby úsek bez směrovek nebyl delší jak 4 km u pěších tras, 6 km u lyžařských tras a 8 km u terénních cyklotras. Jako turistické informační místo se potom volí takové body, které lze v terénu snadno určit, jako například samoty, hájovny, křižovatky cest, typické terénní tvary a podobně. Na mezilehlých turistických informačních místech se vždy umísťuje tabulka místního názvu. Vybavování turistických značených tras směrovkami a tabulkami vychází ze zásady, že informační systémy jednotlivých druhů přesunů jsou na sobě nezávislé, protože se předpokládá, že turista si pro pohyb v terénu zvolí jen jeden druh přesunu. Proto se na soubězích různých druhů přesunů budou vyskytovat společná turistická informační místa pouze tehdy, když pro jejich zřízení budou současně splněny požadavky u všech druhů přesunu. Na informačních místech se instaluje vždy po jedné směrovce pro každý směr každé značené trasy místem procházející. Zbíhají se 2 značené trasy různých vedoucích barev a pokračují společně na významnější rozcestí značených tras, kde obě končí nebo se přerušuje jejich textace, použije se pouze směrovky pro souběžnou trasu vedoucí barvy vyššího významu a její hlavní text se doplní sdělením například též po modré. Tabulka místního názvu, pokud je její turistické informační místo vybaveno, se umísťuje zcela nahoru, nad všechny směrovky. Směrovky a tabulky se umísťují vždy na jeden objekt. Výjimku tvoří jen situace, kdy se všechny prvky nevlezou na jeden objekt, pak se mohou tabulky rozdělit na více objektů, ale v těsné blízkosti. Při vybavení turistického informačního místa pro více druhů přesunu na jednom objektu se pod tabulkou místního názvu upevňují v pořadí zhora dolů směrovky cyklistické značené trasy, směrovky jezdecké značené trasy, směrovky lyžařské značené trasy, směrovky pěší značené trasy, směrovky vozíčkářské značené trasy,
tabulky popisné, tabulky výstražné, tabulka horské služby, tabulka sponzora a tabulka s QR kódem. V sestavě každého druhu přesunu se směrovky umísťují v pořadí zhora dolů. Směrovky pásového značení, směrovky místního značení, směrovky naučných stezek, směrovky významových odboček a tabulky s výstražným nebo upozorňovacím textem. Směrovky souběhu dvou nebo více značených tras vedoucích společně k následujícímu turistickému informačnímu místu, to je mají shodné první řádky textů, se umísťují pod sebou, pokud to dovolí pořadí vedoucích barev. Je-li turistické informační místo vybaveno více než 6 směrovkami, které jsou umístěny na jednom objektu, je možné je v jednotlivých přesunových sestavách řadit přednostně podle směrů a následně podle barev. Směrovky se instalují podle takzvaného středového pravidla. To znamená, že všechny textové plochy směrovek musí být viditelné ze středu rozcestí všech cest, ať značených či neznačených, které tímto rozcestím procházejí. Všechny směrovky musí být svou textovou plochou přivráceny k té značené trase, pro níž jsou určeny a rovnoběžně s její osou. Hrot směrovky určuje směr dalšího postupu po příslušné trase. Je-li v rozcestí více vhodných objektů, je nejvhodnější umístit směrovky na ten objekt, kde budou jejich textové plochy nejlépe viditelné ze všech směrů přicházejících značených tras, ovšem vždy za bezpodmínečného dodržení středového pravidla. Co se týče souběžných turistických tras a turistických informačních míst, jsou rozdílná pravidla pro zasídlené a nezasídlené oblasti. Cílem tohoto pravidla je snížení rizika zabloudění turistů. V zasídlených oblastech je více možností na umístění turistických značek, například na pouliční lampy, zábradlí, elektrické sloupy a podobně. Případný rozchod souběžných tras lze doplnit textovou informací na směrovkách. Pokud je trasa přerušena brodem či přívozem, je tato informace řešena umístěním směrovek na obou stranách břehu. A to je z 3. edukačního dílu našeho pořadu Toulání po Česku vše. Doufám, že jsme vám objasnili problematiku směrovek a nezapomeňte, zase za týden se uvidíme. Naschledanou.